Děkuji, postojím. Cigaretu? Mm. Neuvěříte mi, co jsem včera večer viděla. Poslouchám. Když jsem si chystala koupel, vykoukla jsem z okna na ulici a viděla na ní takový neobvyklý pohyb. Byly dva, možná tři. Ale nechávám mě to klidnou. Možná byste to mohl vyšetřit. Tak já to teda vyšetřím. Prosím. Dobrý večer, detektiv Krčma. Mluvím s ředitelkou Creative Hill College. Ano, co potřebujete? Potřeboval bych nějaké vysvětlení ohledně podezřelých činností vašich studentů. Prosím, našich studentů. Co zas udělali? Bo co jde? Co jste dělali včera v noci? Nic. Kam jste to nosili? Nikam jsme nic nenosili. Já o ničem takovém nevím. Tak jo, já vám to teda řeknu. Však jsme připravovali jenom stužkáč. Všechno se to bude dít na náměstí v Baru Infinity. 16. listopadu. V 7 hodin. Chtěli jsme pozvat naše učitele a bývalé spolužáky. Tak co, pane detektive, zatknul jste někoho? Ne. Pouhý stužkovací večírek. Stužkovací večírek. Tak co, kdybyste zatknul alespoň mě?